Ahoj, vážení přátelé, je další Fortuna Liga, poslední kolo s Mladou Boleslaví. Ha, dostali jsme se konečně do půlky, ale ještě předtím, jen tak ze zajímavostí a ze statistik, bych tady juknul na tabulky, konkrétně na Evropskou ligu, kde máme, myslím, že tuším, jsme se dívali asi před 5 epizodama, jen tak decentně. Tak se zase podíváme, jak se tady daří našim konkurentům v Evropě. Tady koukám Plznička, celkem reálná skupina. Lazio PSV, tady naposled Plzeň vyhrála s Hertz skotským. To znamená, že ještě zabojovala a postup stále reálný, což je docela cool. No, ale dobrá skupina, těžká. Uvidíme, je to po třech zápasech, takže těžko říct, jestli postoupí, či nepostoupí. Pak jsme tady někde měli Slávku, myslím zastoupenou, hele, Manchester 5-5, Olympiakos, Benfica, Poznaň, Rangers, Kluž, tady vidíme Slávicu. 3 bodíčky, 4 bodíčky, Real, tamhle ty brdo, to ani nebudu číst radši. 9 bodů, pěkně, Fiorentina, 4 bodíčky a NS Mura, ani nevím, kdo je, boha. Slavia vyhrála nad Murou a ve Fiorentině ty byla prohrála v Sociadu 0-4. Tak, a pak jsme tam měli soutěž ještě kontinentální ligu, jestli se nepletu, a tam máme taky minimálně 2 zástupce či jednoho. Takže koeficient a žebříček jen tak dále a here we go. Ale tady Slovácko, no jaj, 3 zápasy, 0. To není mnoho, tam ten koeficient asi, tady Spartica. Hele, Spartica má 3 body, po 3 zápasech 3 remízky, no tak jakoby, znám ten pocit. S Panathinaikosem 2-2, Twente 1-1, těžká skupina Molde. No je co, ale tak mohla by ještě Spartica, no uvidíme, no. 3 remízky, není zase tak špatný dílo. Na postup stále ještě to je. Dobrá, takže to jsme zase si trošku projeli skupiny. My jsme měli přehled, samozřejmě v lize mistrů nikdo není, to asi víme. Ale nás tady čeká poslední letošní zápas v rámci živých přenosů. Proto jak jsme říkali, po tomto kole již budeme hrát teda s první osmičkou, aby jsme se dostali taky někdy, kam mi to zase skočilo, aby jsme se taky někdy dostali na konec. Sestavu jsem neměnil, nic jsem vůbec neměnil, takže si myslím, že proč bych něco měnil. Vyhráli jsme pro Bůh v Plzni 3-1. Boha. Dámy a páni, ještě jednou vás vítám tady ze Střeleckého ostrova, kde se utkáme s Mladou Boleslaví v rámci Fortuna Ligy, v rámci posledního kola před půlkou a zimní přestávkou. Takže uvidíme, na jaké pozici zazimujeme. Já předpokládám, že přesně třetí České Budějovice, máme to krásně rozjetý, vyhráli jsme nad Plzní, ale jak víš, víme, tak tabulka je celkem vyrovnaná, kort ta její horní část. Ale to nic nemění na tom, že tady se podíváme na známou tvář Slatskýho, obránce, který teda 69 kg. Co? To jde. Ale náš cíl je jasný, sestava je neměná, teď jsme jakoby trošku posilnění tou výhrou úplně luxusní. No, trenér trošku vrázky, ale jakoby fakt by výhra by byla úplně brutální. A to nechci mluvit o tom, že určitě chceme udržet minimálně tu naši neporazitelnost, aby jakoby... Takže nic jiného než při horším remízu neberem, to je nejhorší možná varianta, kterou jsme ochotni akceptovat dnešní v zápase. Tak hráči si podali ruce, já jsem viděl Čavoše, jo, Čavoš je v pořádku, Čolič je zraněný stále stejný. Jak říkám, sestavu jsem nechal, protože tam není možná ještě De Wolf a Stefanescu jako žolíci potom, ale uvidíme, jak se bude zápas vyvíjet. Samozřejmě složení stále stejné formace, 4-2-3-1, taková pochybná, bych to spíš viděl, taková 4-2-2-2, nic. Každopádně Boleslav, Poláček, Bráně, Mareček, Houska, Suchý, Karafia, Látal, Kujroga, to nekoupili ho, nějaký borca, Boleslav. Škodák je před mý, toho máme, ale to ne, v rezervě. Tak, domácí se ujmou výkopu, konkrétně České Budějovice a konkrétně Zajac, který našel Helebranda na Potočního a už to začíná. Už to začíná, Potočák si zatancoval a už tady po levé straně rozbíhá action, fatality, co bude dělat, centrovat, nebude dělat vůbec nic, nechal se obrat o balón jak blázen. Tak, ale každopádně zastoupil ho tady Helebrand, který se vyautoval. Skvělé. Jen tak dál, takhle to určitě vyhrajete. Já vám musím říct, že vždycky po těch vítězných zápasech je takové období, kdy taková... Pardon. Takové období, kdy trošku hrajeme jakoby takový hurá styl,
protože si myslíme, že jsme nesmrtelní. A pak přijde takovýhle mančaf, který urputně brání, čeká na brejky a z toho pramenící chybí a tak dále a pak to začíná, ale tady show, tady bychom mohli dolů a tady bychom mohli zkusit. Pane bože, my ještě budeme něco do prostříhu. Tak jako Čavoš, jak to tam uklidil. Zkušeně, golman, jak tam se natahoval, jak... Jaj. A to je asi jeho klasika. Dynamo, z ničeho nic, 6.7. minuta, buchy kolikátá. Rána Petrice 1-0. No tohle byla úplně... Lahůdka, ty brýho fotbalová. Jak se ptáče, jako šla teda... No, golman teoreticky mohl chytit, ale myslím si, že mu stínoval obránce tam. No, 6. minuta, to je 3. 14. utkání, to není vůbec špatné. Tak jo, Mladá Boleslav čumí, jak to jenom umí. A jedem. Petrice. Hlavně to nepokazit, prosím pěkně. Tak, v klidu pěkně, domů, rozehrávka. Na klid, všechno na klid, žádný stresí. Bude zimní přestávka, odpočinem. Důležitý odpočinu na dobré pozici, tady. Tak tohle to, jak jsem ho tam obešel. Ale... by se tam bylo trošku potažení, no a tak. Helebrant, dobře. Lavička. Tak a jdem, jsme tu zas a znova. Ty brďo, to je masáž, tohle bylo fakt pěkný. Tady jsem si byl jistý, že si pro ten gol dojdem skoro, v podstatě by se dalo i říct. Zajas, jsem tady už má taky x gol, x utkání. Toto je všechno krásný vstup do utkání v podobě Českých Budějovic. Nemá to chybu. Je to zlata, to je ze zlata. 3 body, ty brďo. Ty budou. Řeknu na tu levou stranu, golmanovou. Zase kávačka zajíc, tyjo. A jde to i celkem nízko, všechno do středu brány. Žádná hitparádice, ale každopádně 11. minuta zajíc České Budějovice, Mladá Boleslav 2-0. A diváci na Střeleckém ostrově jsou oněmění, úžas, aj, chybička, ale tady měl být Konda, to je podzimní jistota. V řadách Českých Budějovic, ale to byla zbytečně, ale dobře, to obral úplně zkušeně. Tak, tohle už byl takový centr. Jsme zkoušeli zase kravinky, ale nevadí, v pohodě. Když takhle budeme držet balón, dobrá poziční hra opět. Otočný, na Skovajsu a tandem. Pro Skovajsa má dost sil, zase opět klasika. No ale ovšem... Já si myslím, že trenér Jaro Límčík, kdo tam je, by měl jakoby svým svěřencům trošku... To nevypadá úplně dobře. No, trefil do špičky kopačky. První rohový kop. Budou zahrávat samozřejmě CB. Bum, palica. Škoda. Všem. Pressing Dynama. Velké problémy. Velké obrán byl obalon Mareček. Tady přihrávka, centr. Blokován, centr. Palice, přihrávka. Pať, bro, to byla pěkná. To byla patičkou. Dobro, pěkně. Takhle se má hrát, ano, správně. Šikovnost. Kde se to v nich bere? Asi trenér dobrý. Opět. Balón vybojovaný pro Dynamo. Karafia, ten vůbec neví, kam má běžet, tady ten Quiroga, či co to je za posilu. Ta se rozehrál mizerně. Konda, klid v zadních řadách Dynama. No, tak jakoby dobrý asi, no. Jako asi ne každý zápas se Kondovi taky povede, no. Ale tady měl být si post, který byl trošku vymrzlej, nicméně. I on se trošku zahřál po této akci. Tvoje střela neměla parametry, aby ho mohla vylekat nějakým způsobem.
zásadním. Tak, tady je to asi jasný, ne? To nebudu komentovat. A už jsme zase u Bolky. A to bude další rohový kop pro České Budějovice. Mladoboleslavští fanoušci přijeli v hojném počtu. Tak, rohový kop. Zahrávat bude Mršič a hledat bude konkrétně Zajaca. Ale nenašel hlavu Zajica. A tady svádí souboj Šladký. Šladký se Škodou. Tak, Pech, a u něj by mohl být Skovajsa. Sladký. Ladra si tam dělá jakoby co chce, ale tady bude Čavoš, který obral látalo balón. Pozor, tady bude Potočák. Potočák radši na jistotu dozadu. A bylo ještě trošku vysunutý pressing, no on se jim taky vyplývá za tohoto stavu, ale tady stíhá Karafiát Javorka, ale marně. Javorek stále drží balón a ponechaná výhoda, centr. Konda, je teda rozhrávka Dynamo hodně roztáhla, ale zatím jsou stále u balónu Budějčtí, ale teď už chybná přihrávka. Pech zachytil, čím by to tam byl. Tak, tady hlavičku je Havel, vyhrál Javorek na Sladkýho. Sladký si podržel balón, ale mizerně přihrál na Helebranda. Respektive Helebrand byl dobře pokryt. Tady je Havel, Skovajsa. A jedeme. Útočná akce, 35. minuta, balón si dal daleko od nohy ovšem. Látal, teď rozběhne pro změnu akci Boleslavský, Škoda, který na Ladru a tady pozor, pozor, tady běží sám. Tam teda byla obrovská chyba hráčů Dynama. Ladra se tam osnul úplně sám. A taky se nemýlil a zakončil. Hakra práce. On si post vyběl trošku pozdě, no, měl malinko. No, Neuer to měl trošku rychlejc, jakoby přečíst, no, je to si post, není to Neuer. Všem, teď jsme tam krásně obešli dva. Jaj. Tady Mršič opět. Tak, ale tady všem to tiki taka ve vápně. Neměl velké naděje na úspěch. Tak, hra se malinko vyrovnala, protože Boleslavští teda chytli evidentně trošku slinu. Takže trenér Jarolím asi nepotřeboval ani poločasovou přestávku. Aby vysvětlil svým svěřencům začet toho loket. Takže pro Dynamo bylo hezké neinkasovat už do závěru poločasu. Udržet jednogólový výsledek. A v kabině se poradí co s tím. Tak Potočný z Kovajsa, tady je to jakoby není o čem. A Potočný si bude vybírat a hledat koho tentokrát. Bylo stečovaný. Tak nakonec já ne, tak vykopovat budu, ne. Tak ze zpomalých záběrů bych řekl, že jsem to tam dal já. No, střela teda neměla parametry. Tak, Havel. 44. Ještě jeden útok Český Budějovic asi uvidíme. Potočný. Centr, ale tam není nikdo z jeho spoluhráčů, až tady dotyče se tam objevil z ničeho nic zajíc. A krásnou střelou. Ještě jeden akci nechá sudí. Ještě jednu akci nechá. A nechal krásně, nastavil dvě minutky. A ty nám stačili k tomu, aby jsme srovnali, nebo srovnali, no, aby jsme srovnali se zemí Boleslav. Definitivně. To je takovýhle šatňák, to zlomí zkušenější tými. No, tam teda to bylo jako, co vám budu povídat. Tohle už byla lahůdka. No, máme tady dvougólového Zajíce. Tak, sudí nechal rozehrát Boleslav.
a Dynamo České Budějovice v poločasovém zápase 3-1. Krásný to výsledek. Nečekaný celkem, nebo příjemně překvapený. Dynamo hraje opravdu kvalitně. Uvidíme, co si pro nás aktéři připravili do druhého dějství. Samozřejmě zápas, respektive zatím beze změn. Ani jeden z trenérů se nerozhodl pro změnu sestavy. Pozor ovšem tady Ladra, který dneska hraje velice dobře, se tam zase odstnul v nadějné pozici. Jsme obránci Českých Budějovic poradili a tady už se nám rozbíhá z Kovajsa, který bude tentokrát nenabíhá po křídle, ale tady, a tohle by mohla být krásná akce. Jsem tam slyšel hvízdy, brudu, to byli fanoušci Bolky. Mě zmátli, já myslím, to je offside. Všem nevadí, stále přichutí Dynamo. Stále přichutí. Teď si tam hrajou teda kočka z myší ve vápně. Tohle to teda... Ta dravost, vidíte, to je ono, tohle potřebuji a tohle chci vidět v každém, přesně jak trenér říká teď, tohle bych potřeboval vidět v každém zápase, no tohle bylo Heli Helebrantovou polomůžky. Za přihlížení Karafiáta, ale všem ta dravost, to se mi líbí, to je to, co vyžaduji po svých hráčích a chci tam vidět. A ne, s tabou jen tak na procházce. I za stavu 3-1, kdy je to v podstatě jakoby dané pro nás, ale tak o tolik se samozřejmě logicky hraje, za takového stavu, než by to bylo 3-0. Ne, dneska Dynamo je vidět, že je hladový a souboj z Plzní opravdu jim prospěl. Tak, tady to byla přihrávka zase. Ronaldinho by čuměl. A Potočák za to vzal, no, já jsem takový i chtěl, aby za to vzal. Ale je škoda, no. Ale tak aspoň se golman Bolky prolí trošku. Tady na bránu, 6-1. To zní jako plán. Tak, Mršič. Přihrává Sladkýmu. Sladký půjde zase do středu hřiště, kde se to Dynamu líbí nějak evidentně, tento zápas. Všem tam už si to pohlídali hráči Boleslavy. Tak, co tady Látal vymyslí? Skovaj se proti němu. Látal si ho povodil. Rozbíhá se, bude centrovat, ale Skovaj se. Už nějaký harcovník zkušený. Nepustil balon do vápna, nepustil. Jde k střídání. Látal půjde dolů a nahradí ho Stránský. U Dynama se stalo zatím beze změny. Pozor, teď tady Dancák má trošku místa. Ale Konda opět prokázal, že tam teda myslím jako, že stávaj, zranění, sudí, morde. Dobrá poziční hra, dobrá. A teď jdeme trestat. Teď jsou tady okénka. Přihrávka dobrá na Potočáka. To byl účel. A Potočák už po druhý z dobré pozice. Je pravda, že golman si výběh pěkně. A taky se mnou výběh. Každopádně rohový kop. Budou zahrávat opět českobudějovičtí. Nějaký signál nacvičený. Tak taky vystřídáme, počkej, musíme taky trošku prostřídat řady. V Devolfíka
naší Kometku, Potočáka, protože ten je nemastný, neslaný, Štefanesku, z Kovajsa, to už taky taková klasika, a mohli bychom tady dát i střední ofenzivní záloha, no nemohli vlastně. Necháme. Ať to slyší. Tak, trenér Bolky tež. A samozřejmě bude střídat i domácí družstvo. Center Helebrand Štefanescu. Rumunský samhle objevil, ty vidíš to? Tamhle ale zraněný. Kde je zase zraněný? Kdo? Helebrand? Tak to je dobré. A tak tam máme horu, tam máme jakoby... ne, zraněný člověče. No tak počkej, musíš dolů, kamaráde. Musíš dolů. Ale to je nepříjemné, to jsou zase nepříjemné starosti, jakoby pro... Což tam je v pohodě, že máme toho horu, ale... To jsou jako velice nepříjemné starosti. To už je třetí zraněný hráč, ty brdě, to jsme teprve v půlce sezóny. To je mizérie. Odkulhává. A tady je úplně volný Stránský, který teda střídal a má dost sil tím pádem. Druhá střela Mladý Boleslaví a no, ten Helebrand tam teď hodně byl špatný. A tam to trošku vzniklo, no, tam v zadních řadách z matky. Pěkná přihrávka, i když jakoby v obraně nás bylo dost, no, ono prostě. Thank you.